vítám vás na svojí vernisáži. Je to amatérská výstava fotek, které jsou pořízeným mobilním telefonem. Žádný kvalita, žádný iPhone a podobně, je to nějaký Huawei, Prestigio. Je hlavně o tom, jak se nenudit, jak si ten volný čas zpestřit a přijít na to, že ten svět je krásný. Strašně moc cestuju, takže vznikají mobilním telefonem, protože já prostě ten Canon neunesu, takže si beru jenom to, co mám po ruce a tak tím sděluju. Začala jsem někdy v roce 2009 a teď úplně naplno asi 4 roky. Oni mi dovolili 20 fotek, pak mi jich dovolili 34 a já jsem si jich ještě asi 14 vytiskla, takže si to spočítejte. Příroda je moc hezká a to její zaznamenání je moc příjemný. Je to teda moje sousedka, takže já už jsem něco i viděla od ní, něco i máme doma, ale jako opravdu je to úžasný. Ona má prostě to oko. Tak to, co já nevidím, tak ona vidí, no. Mně se líbí moc. Za prvý teda kamarádka, takže znám její fotky, znám její focení, takže já jsem nadšená z toho. Je moc hezká ta výstava, je zajímavá. Tam to je jak jaro, když se probouzí, to taky je hezký. A potom tady z druhé strany, jak jsou ty dvě postavičky vidět v té kapce. Super, úžasný, vůbec jsem to nečekal. Má fotky pěkný, jsou to, každá je jiná, nedá se říct, že by něco kopírovala nebo dělala několikrát stejně. To tady není taková fotka. Je to bezvadný výběr a tak asi tak. Překvapilo mě tady spousta lidí, mají bezvadný občerstvení, je to krásný.